den, já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes vám budu vyprávět taková pohádka. Já, když jsem byl malej, to už je před pár let jenom, jo, tak vždycky celá rodina jsme strávili léto na pláži. Celý léto, bylo to úplně nejhezčí léta, co jsem v životě měl. A samozřejmě celý den jako děti jsme si hráli v moři a utíkali a surfovali a dělali všechno. A samozřejmě vždycky večer celá rodina se setkala a jsme spolu večeřili. A jedno takové speciální jídlo, co vždycky maminka dělala, byly hranolky. Ale to nebyly jakýkoliv hranolky, opravdu. To byly hranolky úplně bombastické. Do dneška si myslím, že jsou to nejchutnější hranolky, co jsem kdekoliv jedl. Co bylo na tom speciální, že zvenku byly chřupavý a zevnitř tam ta chuť těch brambor byla krásně cítit. To znamená, byla taková úžasná kombinace. A hlejte, teď ještě, když na to myslím, tak úplně slintám z toho. Hranolky jsou velice oblíbený všude na světě, dokonce když půjdete do Holandska nebo do Belgie, tak tam jsou normálně takhle stánky, které neprodávají než hranolky. A tam toho mají úplně ohromný množství. V tomto videu já vám prozradím recept od moje maminky, který opravdu docílejí nejchutnější hranolky, co můžou být. Poté jdem to spolu připravit. Na ty naše úžasné hranolky budeme potřebovat tyto ingredience. První a nejdůležitější jsou to brambory. A tady je taková trik, ty brambory, čím jsou starší, tak jsou lepší. Ta chuť je tam lepší v těch hranolkách. Pak budeme potřebovat, a to je takový tip velice důležitý, maminka vždycky smažila v tuk anebo sádlo, v hovězí sádlo. Jo? To je velice důležité, protože to hovězí sádlo přidá k těm hranolkám úžasnou chuť, ale taky to strašně pomáhá, aby to dostalo takovou tu chřupavost. Já osobně míchám půl na půl slunečnicový olej a to sádlo hovězí. To je kvůli zdraví to dělám. Pak budeme potřebovat sůl a úplně nakonec já to servíruju s kečupem, ale vy můžete například s tatarkou nebo s majonézou. Recept je velice jednoduchý. Já nejdřív začnu, že dám ten tuk a ten slunečnicový olej do hrnec a zdvihnu teplotu toho na 160 stupňů. Pak ty hranolky hodíme do toho oleje a budeme to smažit jenom pár minut, tím, že zvenku ještě to bude bílý, ale vevnitř budou udělaný. Jak budou udělaný, tak já je vyndám a nechám ty hranolky vychladnout. Mezitím já zdvihnu teplotu toho oleje a ten tuk na 180 stupňů a pak vezmu ty hranolky a hodím to do toho vařicího oleje na pár minut, aby ta kůra krásně popraskala a byla chřupavá. A to je všechno. Jestli náhodou ve vašem okolí nemůžete sehnat ten hovězí tuk, tak není problém. Použijte vepřový tuk. Samozřejmě ta chuť toho vepřový tuk není tak dobrá jako ten hovězí tuk, ale taky to funguje. Brambory jsem oloupal a hned jsem je dal do studené vody, protože aby mi nezhnědli zvenku. A teď jenom nakrájím ty brambory na hranolky, které budou mít průměr cca 1 cm. Ten 1 cm je ideální, protože dostaneme venku ta chřupavá kůra a vevnitř ještě budeme mít bramboru, která má chuť. Teplota oleje už je 160 stupňů a teď přidám ty hranolky. Pozor, nesmíme dát moc hranolky do toho, protože potom ta teplota strašně jde dolů a nám to vezme hodně času, aby se nám to udělalo. To znamená radši udělat dvě várky, než dát hodně hranolek do toho hrnce. Jsou lidi, kteří mají rádi ty hranolky, když jsou takhle už nakrájený, umýt ve studené vodě nebo je namočit, ale já osobně to nemám rád, protože zrovna ty brambory nebo ty hranolky mají kolem sebe ten škrob. A ten škrob nám pomůže, aby se to líp osmažilo a bylo to chřupavý. To je velice důležitý, ta chřupavost toho hranolku.
tato první várka teď nechám vychladnout, počkám, až zase ten olej bude mít teplotu 160 stupňů a přidám tu druhou várku na smažení. Jsem vyndal ta druhá várka, tak teď jsme připraveni, aby jsme to smažili, tu první várku, po druhé. To znamená, teď musím počkat, až teplota toho oleje bude 180 stupňů. A pak jenom to hodíme na 2 minuty nebo 3 minuty a to bude stačit. Podívejte se, jak jsou krásně zlatý. A to je přesně ono. Ta kůra úplně popraskala z toho. Hranolky ještě máme úplně horký a přidám já na to sůl a budeme je míchat, aby kolem dokola ta sůl se chytila. Voilà, tady máme ty úžasné hranolky, recept od moje maminky a teď to rychle ochutnám, aby jsme věděli, jak to chutná. Já to mám rád s kečupem, oh, to je super. Zvenku je to krásně chřupavý a vevnitř ta chuť těch brambor, úplně úžasný. Wow. Super. Před náma je krásný víkend a nezapomeňte tohle zkusit. Nezapomeňte taky mi dát lajka, poslat mi fotku, jak to dopadlo a já se na vás budu zase těšit příště s novým videem.